promotorů sport v nově zrekonstruovaném a vidíme, že se schází společnost, co se tady dneska odehraje. Tak jako každý rok, tak připravujeme takové slavnostní poděkování a posezení partnerských organizací Zdravého města Chrudim a místní agendy 21. Ty partnerské organizace to jsou ať už neziskové organizace, které působí ve městě, základní mateřské školy, střední školy, ale i odborné firmy, odborné instituce, obchodní společnosti. Jsou to prostě všichni ti, kteří se s námi dali do Holportu, táhnou s námi za jeden provaz a vlastně společně naplňují principy projektu Zdravé město a místní agendy 21. To znamená, že se snažíme společně vytvářet kvalitní podmínky pro lidi žijící ve městě, ať už se jedná o různé projekty, které probíhají ve školách, ale i třeba o světových kampaních a akcích, které pro veřejnost vždycky společně připravujeme. Žárko, nevidíme tady Anetku, ale vidíme tady jinou dámu, která tady sedí takhle z toho pohledu našeho vlastně vlevo. O koho se jedná a co tady dělá? Samozřejmě už jsem vzala sebou svou budoucí nastávající novou kolegyni Ilonu Burešovou, která nastoupí právě na místo mé asistentky od ledna a už ji chci představit právě spolupracujícím organizacím, aby věděli, kdo se případně na ně bude obracet a kdo s nimi bude komunikovat. Takže ona není úplně neznámou osobou, zná ji spousta Chrudimáků, kde pracuje. Pracuje na informačním centru v Chrudimi a chceme právě využít jejich místních zkušeností pro projekt Zdravé město místní agendu 21. Dnešní setkání je nejen jakoby setkáním, kde chceme samozřejmě poděkovat těm našim organizacím a lidem, kteří s námi spolupracují, ale i vzájemně se potkají, vytvoří se zde nové vazby a mohou se zde i vzájemně potkat, poznat a připravovat společně už zde třeba akce na příští rok. Dnešním takovém poděkování, posezení vás, našich partnerských organizací, z řad neziskových organizací, mateřských, základních škol, středních škol, ale i obchodních společností a určitých odborných firm, institucí, kteří s náma spolupracují na projektu Zdravé město a místní agenda 21. O čem je ten projekt, asi nemá cenu vám dlouze říkat, protože všichni jste v něm aktivně zapojeni, pomáháte nám realizovat vaše projekty,
naše akce, spoluúčastníte se na spoustě akcí, které pořádáme pro veřejnost, pro různé cílové skupiny. A my jsme za to strašně rádi, proto vám dneska chceme poděkovat, jak já ze svých úst, tak určitě pan starosta, možná z jeho úst a z úst města, dám mu slovo za chvilku. Úst za město. Já jsem strašně ráda, že jste se tady sešli, našli si tu chvilku a viděla jsem, že mezi váma probíhají takové ty diskuze, protože přibylo tady několik nových lidí. Možná si tady domluvíte nějaké akce na příští rok, protože vím, že i jsme se s některými s vámi takto domlouvali, takže jsem ráda, že to naše setkání má takové dvě roviny. Jednak vám poděkovat a jednak i to, že se potkáme společně na takovém jednom posezení, kde můžete se z očí do očí domlouvat, co a jak dál. Jenom organizačně k tomu, co nás teďka čeká, nemine, máme pro vás drobné poděkování. A to vzadu v salonku je připravený takový rautík, kde se pak můžete občerstvit. Jinak vepředu tady máte pití, nealko, džusy, voda. Kdybyste chtěl kávu, pivko, tak si můžete objednat u baru. Zatím je tam otevřený budget, takže platit nemusíte. A já už si dovolím předat slovo panu starostovi. Takže vážení a milí, já když jsem sem přišel, tak se mi nějak ve vzpomínkách vrátila doba o nějakých 10 let zpátky, kdy jsme možná s tímhletím nápadem vždycky před Vánoci se sejít s těmi, kteří pochopili, že město není jenom 27 osvícených radních, 230 úředníků a 3 objekty, v kterých sídlí městský úřad, ale že město je 33 km čtverečních s 23 000 obyvateli a proti tomu před 10 lety, kdy nás sedělo možná 15 u stolu, tak dneska vidím, že nás je daleko víc, který město vnímáme jako ten náš domov a pro ten náš domov jsme ochotni něco navíc udělat. A za to se sluší to, co tady už víceméně Šárka řekla, určitě to bude moje pusa, že městská pusa, ta ještě, to by byla hlásná trouba a na to jsou tady jiní a jiné instrumenty, ale skutečně jako za to město Chrudim, které mám tu čest zastupovat, bych vám skutečně všem chtěl poděkovat za to, že jste, za to, že jste ochotní dělat něco víc a možná i něco víc, než třeba je běžné v jiných městech a zapojovat se do toho komunitního života, protože nikdy v životě se nepodaří jedinci nebo byť tomu osvícenému zastupitelstvu, aby to město dokázalo rozpohybovat, aby v tom městě dokázali fungovat schopný a slušný partnerský vztahy. Já si to cením, protože za těch vlastně 16 let, co projekt místní zdravé město a místní agenda v našem městě funguje, tak ten je právě o té spolupráci, ten je právě o tom, že se vzájemně potřebujeme, že spolu vzájemně vytváříme dobré podmínky pro žití. Takže já tomu za ty leta možná trošku rozumím, trošku mě mrzí, když se objevují některé hlasy, které to všechno zpochybňují, ale tak to bylo možná v době Kopčema, Mamutíka, Veverčáka, možná tolik ne, ale potom, jak dospívali ty různí královský a jiný uspořádání státních útvarů, tak se to tam samozřejmě muselo opravit a nebude to nikdy jinak. O to víc je dobře, když se takováhle sestava lidí dokáže držet pohromadě. Já bych vám skutečně chtěl poděkovat, no a kdybych se potom už nedostal ke slovu, protože nemusím mít vždycky poslední slovo, tak tak bych vám chtěl popřát, abyste v neděli, kdy začne adventní čas, mysleli na to, že Vánoce nejsou o
psychiatrických léčebnách, kam vás stres má dohnat, že Vánoce nejsou o těch 100 tisících za vánoční dárky, ale že Vánoce jsou od toho, abychom možná trošku sklidnili ten roční chvat, abychom si třeba uvědomili, že kolem nás můžou být lidi, kteří čekají na to jednoduchý, hele, mám tě rád, nebo jsem rád, že jsem s tebou, nebo že jsem rád vedle tebe, nebo jsem rád, že vůbec s tebou můžu něco vytvářet, myšleno tedy, ať už v tom osobním, nebo v tom komunitním životě. No a když by náhodou jste na Silvestra si vzpomněli na to, že pijete na zdraví, tak na zdraví s mírou. Takže dámy, sežeňte si míru. A pánové, vám nemusím radit, protože vy víte, že někdy musíte pít sami se sebou. Takže ještě jednou děkuju a teď je to znova na šátce, protože to je sice osiřela, že jo, to jste si všimli, že tady v loni stála ještě jedna taková hubená. Je tady stále ještě jedna hubená. Se nesrali už víc. Jako, je tady češtinář nějaký, prosím vás. Není, protože, no tak odevěte se. Protože pokud je věta nedokončená a pokud je, říkám, ještě jedna, tak to znamená, že tady stály dvě. Tak to je blbý, no. Dobrý, to vás. Tak si to nepřivlastňuji, prosím. No, teď jsem to pohnul. Ale nicméně, ano. Ne, ano, jo, nebo igen, nebo dá, nebo karašo. Stála tady Áňa s náma, která se rozhodla zkusit svoje štěstí jinde, na jiné dráze, nicméně bych vám ráda představila svoji novou kolegyni, Ilonu Burešovou, možná ji znáte z informačního centra. Tak zapomeňte na to, že je v informačním centru a od ledna se přesouvá ke mně na pozici zdravého města, takže bude se s váma potkávat. Budu se těšit na spolupráci. Bude vám psát, takže se nedivte, že pak to bude jiné jméno než Aneta Lichtenbergová a bude to Ilona Burešová, ale patří ke mně, je to moje nová kolegyně od ledna. Takže vám tím to představuji a ona už se zapojí do procesu, byť to je až od ledna, ale už ji začneme zaučovat. Ahoj, dobrý den. Dobrý den. Pozdravím generál. Ahoj. Takže máme takhle krásně postavení, pan starosta bude losovat. Já nebudu losovat. Se svými blízkými kolegy popřát jenom to nejlepší a zkuste se dát závazek, že to nejlepší budete skutečně svým kolegům přát. A když jim řeknete, hele, mám tě rád, Šarku. Hned je mě líp. Mám rád národní kovár. Mám rád mohu. Zdraví.
účastníte spolupráci se Zdravým městem a s městem jako takovým, jste na spoustě akcí a máte velice atraktivní činnost. Měříte tlak, měříte cholesterol, měříte glykemii. Samozřejmě ta spolupráce je obapolně přínosná, protože určitě pomáhá občanům města Chrudimi a okolí, protože se dovědí alespoň základní informace o svém zdravotním stavu. Pro naše děvčata je to samozřejmě také důležité, protože se naučí komunikovat s lidmi, nacvičí si dovednosti, které jsou potřeba, a ta spolupráce je pro nás úžasná a jsme hrozně rádi, že můžeme se takhle zapojit. Paní ředitelko, kolik vy tam těch posluchaček vlastně nebo studentek máte? A jaké obory studují? Ano, máme dohromady 200 žáků ve škole s tím, že polovina studuje obor zdravotnický asistent, praktická sestra a druhá polovina obor sociální činnost. Jsou to oba obory, které jsou potřebné v naší společnosti a hlavně, my, jak my vždycky říkáme, my nevyrábíme nezaměstnané, protože sestřiček a sociálních pracovníků bude vždycky potřeba. Kolik tam máte kluků, prozraďte nám? To už je horší, sem tam nějaký je. Když bych to spočítala, v současné době tam máme asi 15 kluků z těch 200 žáků. Letos proběhnul Den zdraví, opět ve velkém stylu, účastnil se toho ředitel nemocnice Pardubického kraje, paní Štěpánka Franková, ředitelka Chrudimské a Pardubické nemocnice, krajský radní. Jak vy tu akci hodnotíte a bude se ta akce opakovat příští rok? Ano, tak Dny zdraví v Chrudimské nemocnici ve spolupráci s Agendou zdravé město se opět letos velmi vydařily. Snažili jsme se tam po loňských zkušenostech udělat nějaké změny, inovace, přidat určité aktivity a jednoznačně musíme zkonstatovat to, že Dny zdraví měly velmi pozitivní ohlas a za tu spolupráci s městem jsme velmi rádi, protože nemocnice opravdu je většinou veřejností vnímána na léčení chorob, ale my bychom se rádi zapojili i do toho, abychom mohli nějak spolupracovat na té prevenci, která je prostě velmi důležitá. Jsme i velmi rádi, že se v areálu nemocnice konají aktivity i pro děti. To znamená, že tam je souběžně probíhá i charitativní akce Běhu naděje. Propojí se ta generačně se to propojí a je to potom velmi úžasný pozorovat všechny ty generace a i ty děti. A jak říkám, prevence je pro nás důležitá a ty aktivity se letos povedly a určitě pro příští rok připravujeme další změny a snažíme se to nějak rozvíjet dále. Takže vy jste tady za Mama Klub, jak hodnotíte spolupráci s městem a co kavárnička? Tak, spolupráci s městem určitě hodnotím dobře. Snažíme se, když je jakákoliv akce od města, tak se určitě snažíme vyhovět, víc vstříc v rámci našich možností. Máme i tvořivou dílnu kavárnu Zeměplochu. Je to vlastně taková kavárnička s dílničkou, kde si maminky s dětma můžou tvořit, tak v rámci toho určitě taky se snažíme město podpořit. Počítáte se spoluprací na příští rok? Určitě, určitě. Počítáme. Jestli se počítá i s náma, tak určitě jo. Takže paní ředitelko, vy s městem také spolupracujete, zpíváte často na různých městských akcích nebo akcích Chrudimské besedy. Jak jste s městem jako takovým nebo se Zdravým městem spokojená, jak ta spolupráce funguje? No určitě jsme spokojeni, proto se angažujeme v těch všech aktivitách, které Zdravé město pořádá a rádi se do všech těch aktivit zapojujeme. Se chystáte se školkou na takovou velkou akci, co se vlastně u vás ve školce bude dít? Čekali jsme na to dlouho a konečně jsme se dočkali, máme z toho velkou radost. Rodiče tedy takovou radost nemají, protože to přinese nějaké komplikace, ale myslím si, že výsledný efekt bude tak markantní a ojedinělý v našem okrese, že si to jak zaslouží děti, tak zaměstnanci a rodiče také a budeme mít tak krásně zrekonstruovanou školku, že rodiče určitě zapojí všechny síly a to, co
co po nich budeme vyžadovat, aby děti dva měsíce vodili do jiných mateřských škol, které jim určíme, tak nám určitě odpustí a nějakým způsobem společným to všechno zvládne. Vy tady nejste sám, vy tady nejste ale ani s panem doktorem Smutkem. Vy tady mláte malého pana Douska. Malého Chrudimáka. Vy jste na akci Zdravého města Chrudim, jak vy vlastně se zdravým městem a s městem jako takovým spolupracujete. Vy jste tady za Geopark Železné hory. Ano. Takže jak to tady ta spolupráce probíhá? Tak ta spolupráce je samozřejmě velmi intenzivní, protože Chrudim jako největší město na území geoparku je jakousi pomyslnou severní vstupní branou do území geoparku, takže ta spolupráce musí být nutná, žádoucí, jak pro obě strany, jak pro Geopark, tak samozřejmě pro Chrudim. My jsme schopni přinést Chrudimi, řekněme, návštěvníky navíc a nějaká další témata. Chrudim je zase schopna nám přinést kapacity, ať už kapacity finanční nebo kapacity prostorové, případně kapacity personální, takže ta spolupráce na této bázi musí fungovat, aspoň si to myslím. Vy jste letos asistovali při jedné velké akci celorepublikové, kterou vlastně pořádalo tím způsobem město, to znamená Dnů kulturního dědictví. To byla opravdu velká akce, Chrudim tím žila řekněme půl roku v rámci různých subčástí a my jsme měli tu čest, že jsme se aktivně podíleli na samotném programu a pak na těch jednotlivých částech, ať už na exkurzích, různých procházkách po Chrudimi, rýžování, případně na samotném tom závěrečném dnu, který byl jakýmsi vyvrcholením, který vlastně probíhal v prostorách sídla Geoparku. Tam je rušivý element. Jak to rýžování zlata, to je velmi úspěšná akce. Pro vás asi dost náročná. Je to úspěšná akce. Za ty tři léta, už byl třetí ročník, tak si myslím, že ta návštěvnost stoupá. My se snažíme to každý rok nějakým způsobem oživit, obměnit a musím říct, že to je úspěšné. Ono to je dáno i počasím, že nám přeje počasí. Pane starosto, setkání s partnery se blíží ke konci. Jak to setkání hodnotíte a co byste k těm vlastně dobrovolníkům a ochotným lidem řekl? Jak dálce si ceníte? To, že toto setkání pořádáme každoročně v tomto předvánočním čase, tak je to svým způsobem tradice. Ale není to jenom o tom, že to má být jako tradice, je to hlavně vyjádření upřímného poděkování těm neziskovým organizacím, které v městě fungují a které vlastně vytváří takový ten komunitní prostor toho vzájemného doplňování jednotlivých činností, jednotlivých aktivit, které v tom městě jsou. A já jsem dneska říkal při tom zahájení, že mě velmi těší, že vlastně každoročně přibývají noví a noví, kteří skutečně chtějí, aby to město bylo městem, kde stojí za to žít a kde je radost žít. A to, že i přesto se objeví sem tam některá nedorozumění nebo některé problémy, které musí ty jednotlivé subjekty řešit, tak to neznamená to, že bychom nebo že by měly vznikat nějaké nepřátelské vazby. Jsem tomu rád, přeju si, aby ta spolupráce fungovala i do dalších let. A jak jsem říkal dneska, když si dokážeme čas od času připomenout a říct, hele, mám tě rád, jsem rád s tebou, tak možná se jednou dopracujeme, že budeme i v tomto smyslu pohodové město.